Paní Magdalena Mruškovičová z Prahy 12 se v únoru vydala na zasedání pražských zastupitelů. Ona a její rodina totiž už dlouhá léta usiluje o to, aby se jejich pozemek v Modřanech změnil v územním plánu na stavební parcelu. Je to vlastně území oplocenýho brownfieldu, průmyslový areál bývalý, který nám byl vyvlastněn jako stavební a nám byl vrácen jako skládka a zeleň. Ta zeleň tam byla v podstatě schválně daná, než protože už věděla, že nám pozemek bude muset být vrácen. Paní Mruškovičová se ale ani tentokrát konkrétního výsledku nedočkala. Je to v území, na který se zpracovává ta dneska už mockrát vlastně opakovaná studie, a my právě proto, aby se došlo k dohodě, tak jsme navrhli tu věc k přerušení, aby se vytvořil prostor vlastně pro porovnání s tou studií, k dořešení s městskou částí, a já osobně nemám vůbec žádný zájem vlastně někomu škodit, jenom to, ty změny územního plánu jsou jako velmi složitá věc a musí se dělat velmi šetrně. Zatímco paní Magdalena Mruškovičová na politiky apelovala, aby se stavět dalo, rodák z Písnice pan Petr Novotný dorazil z opačného důvodu. Já zjistil jsem, že za Humrymi má viru sídliště, a ne, že bych byl z principu proti výstavbě, ale člověk zjistil ty okolnosti, které k tomu vedou, tak jsem inicioval prostě občanské hnutí a začal jsem se o to zajímat. Městská část Praha-Libuš 3 volební období tuto změnu výrazně podporuje. 12 zastupitelů hlasovalo pro, nikdo nebyl proti, jeden se zdržel a nikdy toto usnesení nebylo revokováno. My vidíme přínos pro městskou část, pro naše hasiče, pro školu. Zastupitelé nakonec návrh na změnu územního plánu v Písnici schválili 37 hlasy. Nyní bude městská část vyjednávat s investorem o budoucnosti projektu a jeho další realizaci. Natálie Forsterová, Televize Praha.